Praktický vánoční dárek získala budova vsetínského Alceda. Na závěr roku to totiž byla vyměněna část oken a dveří, nejen ve spojovacích chodbách, ale i v dalších částech budovy. Všechny práce spojené s instalací a výměnou oken přišly na 550 tisíc korun. Okna se vyměňovaly tady v spojovací chodbě, ve vedlejší části, to znamená v keramice, v tělocvičně a v tělocvičně karate. Jak dlouho vlastně ty původní okna tady byly a v jakém byly stavu? Byly původní, takže přibližně 35 let. Není se tak čemu divit, že okna se v podstatě rozpadaly. Kromě toho, že netěsnili, vznikal i problém s bezpečností provozu budovy. Výměna byla okamžitě poznat na tepelné pohodě v objektu. Bylo tady tepleji o přibližně 8 stupňů. Ještě by měli dodělávat všechny dveře, to znamená dva unikové východy v těch dvou tělocvičnách a unikový východ tady na té spojovací chodbě. Všechny práce se podařilo stihnout do konce roku 2019 a tak ten letošní už může být ve znamení dalších naplánovaných oprav. Bude to výměna sociálních zařízení tady v této části budovy a v kancelářích, bude to výměna podlahových krytin tady, jak stojíme, a ve spojovací chodbě, a pak by to měly být takové drobné úpravy jako malování, a s čím počítáme, a to nás docela trápí, je plynová kotelna v zadní části budovy.